fakt ne. Tak tohle radši neskoušejte. Ahoj, Julie. Ahoj. Ahoj. Vypadáš jako hromádka neštěstí, stalo se něco? Vykradli mi byt. To snad ne, už to hlásila? Jo, hned jak jsem objevila, že jsou dveře od bytu otevřené. Po dovolené to byl docela drsný návrat do reality. To je mi moc líto. O co všechno si přišla? Jen pár drobností, ale ten nepořádek. Ještě, že mám byt pojištěný. Ještě, že tak. A jinak, dovolená fajn. Viděl jsem fotky, vypadalo to parádně. Jo, bylo to skvělé. Akorát teď to přebyla tahle událost. Jasně, promiň. Počkej, ty jsi sdílela na sociální sítě fotky z dovolené v reálném čase? No, vždyť to dělá každý. No, tak už asi víme, odkud získal zloděj tip. Ale já přece nemám mezi svými přáteli na sociálních sítích nějakého zloděje, ne? A jak máš na profilu nastavené soukromí? Nevím, zakládala jsem si ho hrozně dávno. Víš co? Tak se na to pojďme podívat. Máš tu toho vyplněného docela dost a máš to všechno veřejně. To není dobré. Ale nemám tam nic, co by někdo mohl zneužít. A navíc nejsem celebrita, tak co by z toho kdo měl? To by se zdivila, co všechno jde dneska zneužít. Třeba veřejný seznam přátel. Kdyby někdo vytvořil tvůj falešný profil, okopíroval by tvé fotky a vytvořil by vše podle údajů, které tu máš vyplněné, mohl by pak oslovit přímo tvé přátele. A ti by si mysleli, že jsi jen založila nový profil a byli by tak vůči podvodníkům důvěřivější. To je pravda. Aha. A tahle fotka by se taky dala krásně zneužít. Tahle? A jak, prosím tě? Představ si, že tu fotku někdo ořízne. Už neuvidíme koblihu, ale jen tebe s bílým práškem u nosu. Ale tak vždyť to byl jenom for. Ale zneužít by se to dalo. A co je tohle? Tak ale to už je hrozně dávno. Měli jsme sraz ze základky. Teď si představ, že se budeš ucházet o nějaké zaměstnání a tohle na tebe personální agentura najde. Takže nějaká legrace po večírku by tě pak mohla stát potenciální místo. Co tady máš dál? No podívej, tohle je fotka, která by mohla zloděje zajímat. Tohle? No. A proč? Protože pro ně je ideální, když vědí, jak dlouho na dovolené budeš. A týden v ráji začíná, takže vědí, že týden nebudeš doma. A teď už stačí nám zjistit, kde bydlíš. A to můžou často lehce vydedukovat přímo z kontextu. Počkej, ty to tady máš dokonce napsané. No tak to mě nenapadlo. A někdo ti píše. Aha, tak moment, kluci. Ahoj, Julie, dáš mi svoje telefonní číslo, ztratila jsem telefon. No jasně, Hani. Tady je. Tak. Kluci? Jen mi psala kamarádka, že ztratila telefon, ale už jsem to vyřešila. Chce moje číslo. A ty si ho poslala? No jasně. Ale nic jiného po tobě nechtěla, ne? Myslím si, že ne, počkej. Zrovna zkouším svoje štěstí v jedné soutěži. Pomohla bys mi? A o co jde? Přišel by ti 6místný kód a ty bys mi ho jen přeposlala. To už se mi zdá takové divné. Zkus pokračovat a uvidíme, kam se to vyvine. Tak jo. OK. Ale nic mi zatím nepřišlo. Počkejte. Přišla mi zpráva od operátora. Autorizační kód, prosím, nikomu nezdělujte, částku 1050 korun vám odečteme z kreditu nebo připíšeme do vyúčtování. Váš kód pro platbu je 875637. Co to je? Julie, rozhodně jí žádný kód neposílej. Přesně takhle probíhají podvody s mobilními platbami. A ty bys musela všechno pak uhradit v rámci měsíčního vyúčtování. No ale to mi na Hanku vůbec nesedí. Ona není žádná podvodnice. Tak jí zkus zavolat, třeba jí někdo ukradl profil. Jo, to je dobrý nápad.
Ahoj, Haní. Prosím tě, volám ti ohledně té soutěže. Ahoj, jakou soutěž myslíš? No, tu, co jsi mi posílala do zprávy. Ale já ti nic neposílala. Fakt ne? Aha. No tak v tom případě ti asi někdo ukradl tvůj profil na sociální síti a teď se snaží tvým jménem podvést ostatní. Víš co, prosím tě, dej radši vědět dalším lidem, které máš v přátelích, ať na to náhodou někdo neskočí. Pokud vám někdo ukradne profil nebo vytvoří kopii vašeho profilu, je potřeba to ihned řešit s provozovatelem konkrétní sociální sítě. Jestliže se někdo dostane do vašeho zabezpečeného profilu na sociální síti, tak je to trestné. Stejně tak, jako když někdo váš profil skopíruje a pak se pokouší vaším jménem okrádat ostatní. V době internetu má každý člověk kromě reálné identity ještě identitu digitální. Tu vytváří aktivně sám tím, co o své osobě přidává na internet, například na sociálních sítích, ale také pasivně třeba jen návštěvou webových stránek, kliknutím na internetovou reklamu nebo sdílením polohy ve svém zařízení. Digitální stopa, kterou tvoříme, je téměř nesmazatelná. To, aby se člověk bál cokoliv přidat na internet. To zase ne. Ale je důležité o tom aspoň chvilku přemýšlet. Je to opravdu něco, za co se nebudu stydět ani za 10 let? Není to z nějakého pohledu nevhodné? Nemůže to v budoucnu někdo zneužít proti mně? Klasickým případem mohou být rodiče nebo prarodiče, kteří se chtějí pochlubit fotkami z dovolené. Bohužel se tam občas objeví fotografie dítěte bez plavek a takováhle fotka může rychle skončit na pedofilních webech a šířit se dál. A to přece nikdo nechceme. Takže mi chcete naznačit, že za spoustu těch věcí si vlastně můžeme sami? Bohužel je to tak. Naštěstí existují sofistikované antivirové nástroje, které se nám snaží zabránit přístupu na různé podezřelé weby. A i banky se nám snaží různými způsoby pomáhat, ale bohužel my jdeme často útočníkům naproti. Dobrý den, paní Tylová. Povězte mi, jak jsou zabezpečené platební karty? V dnešní době používáme takzvané 3D Secure. To je vlastně systém, který využívá propojení mezi tou vaší kartou a bankou, která tu kartu vydala. A vy, když platíte na internetu, tak v podstatě ta banka vás vyzve, abyste se nějakým způsobem ověřila, že se to skutečně vy, ta osoba, která tou kartou chce platit. A to ověření je jednoduché. Buď to uděláte otiskem prstu, nebo to uděláte skenem obličeje, takže v podstatě ten proces je velmi jednoduchý a již toto děláte většinou přes mobilní aplikaci své banky. A jaký je rozdíl mezi platbou fyzickou kartou a kartou v mobilu? Bezpečnější z našeho pohledu je určitě ta karta v tom mobilu. A já vysvětlím proč. Protože vy, když si ukládáte tu kartu do mobilu, do honinek nebo třeba i do prstenu, tak využíváte takzvanou tokenizovanou kartu. Ono to zní hodně složitě, ale v podstatě ten token je unikátní kód, který se vytvoří pro to číslo vaší karty. A vy, když tou kartou platíte, tak vlastně celým tím platebním procesem už neběží těch 16 míst na vaší kartě, ale běží ten unikátní kód, který vlastně zná jenom vaše banka a zná ho jenom karetní schéma. A existují nějaká pravidla, jak bezpečně používat karty a vlastně chránit tak své finance? Nikomu vůbec nepůjčovat kartu. Dbát na to, aby si někdo cizí nenahrával vaši kartu do nějakých zařízení. Nikomu neříkat PIN. Ten PIN určitě nemít uložený někde v blízkosti karty, jako třeba na zadní straně karty a podobně. Chránit magnetický proužek, aby nebyl poškozený. V ideálním případě oddělit tu kartu od svých osobních věcí. Kdyby vám někdo ukradl peněženku, tak ať nemáte u sebe občanský průkaz a kartu. Jak je to se zabezpečením bankovní identity? Bankovní identita je unikátní metoda, je to vlastně digitální ověření vaší totožnosti a říká si jí vlastně Bank ID. Je to něco, co vy o sobě říkáte digitálním způsobem, ale vy, když si vytváříte digitální identitu u své banky, tak vlastně ty informace o vás ví ta banka a ta identita je ověřená. To znamená, že vy, když ji potom použijete, tak i ten subjekt nebo ten obchodník, ke kterému se hlásíte prostřednictvím bankovní identity, tak si může být jistý, že jste to vy, protože právě banka mu předala o vás ty informace. Petře, povězte mi, jakým způsobem chrání banky naše peníze v internetovém a mobilním bankovnictví?
tak obecně banky disponují spoustou různých mechanismů a procesů a lidí, kteří se touhletou problematikou zaobírají. V první řadě my jsme schopni třeba zjistit, jestli transakce, kterou posíláte ze svého účtu, tak jestli je podobná transakcím, které už jste v minulosti posílal. Pokud je výjimečná, pokud je hodně výjimečná, tak je možné, že vám někdo z banky zavolá a zeptá se vás, jestli jste tuhletu transakci realizovala vy sama dobrovolně, jestli jste si toho vědomá, jestli je všechno v pořádku. Proč je to někdy tak složité? Třeba přeinstalovat si aplikaci na mobilní bankovnictví, když si koupíme nový telefon, je někdy téměř nemožné. Všechny banky jsou obchodníci s důvěrou a nemohou si dovolit dát na trh aplikaci, která by nebyla úplně absolutně bezpečná. A tím pádem její instalace nebo reinstalace je mnohdy trošičku složitější, než by na první pohled mohlo vypadat, že by mohla být. Často se u mobilního bankovnictví setkáváme s biometrickým ověřováním. Co to je, jak funguje a je bezpečné? Biometrické ověřování znamená, že vás ověřuje přímo přístroj. Že vy tomu přístroji, v tomto případě třeba chytrému telefonu, řeknete, že určité vaše heslo do nějaké domény nebo do nějaké aplikace budete nahrazovat otiskem prstu nebo skenem obličeje a potom už se to všechno odehrává přímo v tom zařízení a ano, je to bezpečné. Existují tedy nějaká základní bezpečnostní pravidla? Takové úplně nejzákladnější bezpečnostní pravidlo je uvědomit si, že důvěrné údaje, piny, hesla, přihlašovací údaje jsou vždycky jenom pro vás. Nikomu je nesdělovat, neposílat mailem, neříkat po telefonu a zadávat je pouze do stránek, kam patří. Doufám, že jste na mém profilu nenašli ještě něco dalšího. No, už jsme raději nic nehledali. No jo, každopádně přemýšlela jsem o tom a musím uznat, že často u některých svých příspěvků, které dávám na sítě, nedomýšlím případné následky. Takhle to má spousta lidí. Neuvědomují si, že po prvním přihlášení na internet jim v podstatě vzniká nová identita a i tu je potřeba chránit. Přesně tak. Ve fyzickém světě si dobře uvědomujeme, že není dobré někde nechávat svoje osobní doklady, občanku a tak dále, ale svou digitální identitu tu si moc nechráníme. Chránit se můžete třeba tím, že nebudete mít pro všechny účty stejné heslo. Dobře zabezpečený by měl být zejména náš primární e-mail. Pokud by se do něj totiž dostali podvodníci, tak si můžou prohlédnout veškerou přijatou i odeslanou poštu. Můžou v ní být třeba naskenované osobní doklady a skrz e-mail se navíc můžou dostat i do dalších aplikací nebo na sociální sítě. Pár neuvážených kroků a veřejné sdílení osobních informací vydláždilo zlodějům cestičku do mého bytu. Proto dávejte pozor, co sdílíte na sociálních sítích. Uvědomte si, že třeba online podvody jsou mnohem nebezpečnější v případě, že jsou cílené. Čím více informací o nás pachatel má, tím je větší šance, že nás přelstí a okrade. V reálném světě jsme zvyklí chránit svůj majetek. Nikoho cizího bychom si domů nepustili. Ale v online prostředí si nevědomky necháváme cizí lidi prohlížet naše soukromí. Střežte si svou digitální identitu a myslete na možné následky. Já jsem doplatila na neopatrnost na svých sociálních sítích, ale vy tohle radši nezkoušejte.